zdravím, dělám už druhé živé vysílání, protože pořád se mi seká hlas, tak doufám, že už je to v pohodě. Pokud se někdo připojíte, tak mi se prostě napište, jestli mluvím dobře, jestli jakoby ten hlas není prostě posunutý tak, než jak v tvýram pusu. Já jsem se rozhodla udělat živé vysílání na téma Neboj se začít. Spoustu lidí, se kterými si bojím, nebo se kterými si píšu, se bojí toho, že zainvestují peníze, že si nevydělají, že se strapní, že se nechtějí někomu vnucovat a podobně. A právě proto jsem se rozhodla vám tady říct moje know-how, které máme u nás vlastně ve struktuře a které nám funguje, je to nenásilné, holky tam mají vzduch, necítí se prostě do něčeho tlačeny a tak si to pojď poslechnou. Já s holkama, nebo holky, které se ke mně vlastně jakoby přidají, fungují tak, že začneme třeba tímhletím kolagenem. Mimochodem, teď ho máme do neděle až o 600 levnější. Jo? Takže začneme třeba s tímhletím kolagenem. Jo? A první vlastně zpětná vazba je třeba na to, no ale jako mě ho za 15 nikdo nevezme. I to je možné. Ale opět, a jsme zase u toho, systém práce. Měj systém práce a pak ti třeba napadne náplň práce takovou jako doplňku s holkama a to taková, že tahle ta krabice má 30 sáčků, jo? Má 30 takto malých sáčků a když si to rozpočítáš, tak ti jeden sáček vyjde na 50 korun. A teď se tě zeptám, co je pro tebe jednodušší? Prodat nebo doporučit kamarádce ten kolagen za 50 korun, anebo tuhletu krabici za 1500, když začínáš. Jasně a rozhodně, že takovýmhle způsobem. A to já holky učím. Zveme si lidi do facebookové skupiny recenze, kde už máme skoro 3000 spokojených lidí. A vidíme, kdo lajkuje, kdo sleduje naše příběhy a jdeme za ním. Takhle prostě, jo. A když si to představíš v praxi, tak setkáš se třeba s tou kamarádkou a řekneš, hele, třeba Klárko, jo. Řekneš třeba, hele Klárko, já vím, že mi koukáš na příběhy, že mě lajkuješ a pokaždý, když tam vložím kolagen, tak zase reakce. A právě proto jsem se rozhodla za tebou zajít. Tady ho máš. Máš u sebe 50 korun? A nikdo ti neřekne, ne, nemám 50 korun, nebo travuj, ne. Každý má dneska 50 korun a když si je opravdu líbí, tak ona těch 50 korun dá. Jo? A ona ti řekne, mám 50 korun, tak řekneš, skvělý, jo, super. Tak mi dej, tady máš kolagen a pojď už ho konečně vyzkoušet. Jo? Ona ti dá 50 korun, ty dáš kolagen. Na obou stranách je spokojenost. Ty si neprodělala a ona už ho konečně vyzkouší. Jo? A teď se pojďme společně zamyslet nad tím, co teďko si právě udělala. Ty jsi šla a dokázala si kamarádce doporučit, v uvozovkách prodat ten sáček. Nebylo to tak hrozný, vej? A když si vemeš, že tohleto, ten samý přístup uděláš s 30 holkama, ať už jsou ze skupiny, z okolí, jak Bůh ví odkud, tak si vlastně doporučila celou tuhletu krabici. Jak ti to zní? Nevím, příjemnější, že? A přesně tenhle ten systém práce, učím holky, je to pro ně jednodušší, funguje jim to, vydělávají si. A o tom to je. Protože člověk, který začne v síťovém marketingu a hned si třeba do těch 14 dní nic nevydělá, tak skončí. Přestane tomu věřit, je zoufalý a začne pomlouvat společnost a jde to zkusit někam jinam a opakuje se mu to pořád dokola. Jo? Ale proč myslíte, že jsem tady 4. rokem? A nejen já. Protože máme systém práce. A je opravdu mnohem příjemnější pro ty, co se přidávají, kteří to třeba dělají poprvé. Jít cestou takovou, než hned takovou. A když si potom uvědomíš, že si ty kamarádce doporučila ten kolagen za 50 korun, tak si určitě řekneš stejně jako já, spoustu dalších holek. Ty jo, ale když já dokážu doporučit kolagen za 50 korun, už se mi to povedlo třeba 30krát, tak proč to neskusit znova?
Nebo proč to dokonce nenaučit další lidi? Ono to není těžké, když jsem to dokázala já, jako ty, když si to jakoby takhle říkáš, tak proč by to nedokázala třeba Klárka? Nebo Simonka, nebo kdokoliv. Jo? A on je to sakra dobrý pocit, když někomu třeba 5 dní ze začátku doporučíš jen takhle za 50 korun. Jo? Není to milion, ale je to pokrok. Takže pokud se ti tenhle ten systém práce líbí a chceš do toho s námi jít takovýmhle způsobem, tam mi rozhodně napiš zprávu, já tě zavolám, znovu ti to zopakuju, připravím tě na to a naučím tě takhle postupně pomalu, zatím takhle jedním sáčkem, pak tě naučím celou krabici, pak tě naučím 2+1, pak tě naučím 4+1 a pak ti naučím doporučit balík třeba za 76 000 korun. A věř mi, že se mi to povedlo. Takže pokud to dává smysl, tak mi určitě napiš zprávu a já se s tebou moc ráda spojím. Takže zatím ahoj.